Ale ty jsi mě nedávno poslal nějaký mail, že založíme zase to, což je třeba o tobě říct popravdě, že to ty máš, ty jsi takový iniciativní. Je nejvyšší čas. No a co jsi to chtěl zakládat? Něco s klaunama to taky bylo, že jo? S klaunama, s písničkama, prostě takovej vaudeville, něco takového, kde jsou takový ty malý kousky, legrace, poezie, erotiky. No a teď to je, ne, dneska? No ale neděláš to ty, Jirka Ornest, já a další. No to generační výměna, rozumíš? Ne, já si myslím, že starý pecaři jsou ještě doma. Jo. A jo. No ale tak ty vždycky napíšeš takovou jako stěžejní stať a pak se dlouho nic neděje a pak přijde další zase. Ano. No. No aby to všem lidem nezevšednělo. No ne, ale tak kdy už teda něco založíš opravdu? Na jaře. Na jaře, no, to říkáš každý rok. No ale teď tohle je zvláštní, že ty jako se mnou budeš normálně a do lidí budeš dělat klauna, jo. No. To jsi si zvolil takovou zvláštní, hlavně, aby si to nesplet potom. Já nemám. Má, ukaž to se jaký. Lepí, to se lepí, vidíš? Aha, ne, tak asi nebyl. No, ale prosím tě, teďko byl film Klauni, ty se na něm podílel námětem, nebo čím? Ano. A i tak jako, ano. Trošku jsi o tom mluvil. Tam jak hrajou, tam ten francouzský, takový ten, co hraje toho bílýho klauna, a potom ten Olda Kaiser s tím Francouzem, to druhý číslo s pijánem a tady tohle se tak, to jsem s nima dělal. Jakože to číslo si s nima nacvičoval. Já jsem ho vymyslel a nacvičil jsem. No a ty se spodil na tom filmu jinak tematicky, jo, ne? Jo, to je klauni, že jo? Já jsem znal takový tři mládence, který spolu začínali a měli takový krásný vztahy a dělali dokonce spolu dohromady, potom se tak jako rozešli a potom se ke stáru zase sešli. To je právě potřeba. V určitou chvíli já si myslím, že jednou na to lidstvo přijde, že v určitou chvíli člověk musí se dostat na dno. Dostat, zažít prostě nějakou strašnou pecku, aby to z něj vyrazilo úplně všechno, co nepotřebuje, aby začal od nuly. A to byl tenhle ten moment to, tenkrát? To bylo to, no, chceš o tom mluvit? No, to záleží na tobě. No, protože se toho děje mnoho, a já bych strašně rád všechny lidi, kteří se potkají s tou dámou, totiž každý období má nějakého strašáka, že jo? Ano. Za středověku to byl mor, v minulým století to byla tubera, že jo? Teď je to rakovina. Ano, teda my tak říkáme celý tý škále o nemocí. Ano. A to je prevít a lidi se toho hrozně bojí. A já bych chtěl říct, že tento typ úzkosti je takový, je ta obava, kdy člověk spolupracuje s nepřítelem. Uh-huh. Čím víc se bojí, tím víc je na lopatě. Jo. A tak jako umět to tomu hrdě a prostě fanfaronsky a vitálně a tohle to poslat to. Můžeš to říct. Jo. Fakt. Jo. Ne. Jo. Ne, to se budou dívat, že jo. Nemůžeš to Max. Říct. Můžeš. Ono se to říká, že to je důležitý psychicky a tak dále, no a jo, tak ty rozhodně. Jsi se s tím na rozdíl od A vůbec ten humor je hrozně důležitý. Neustále ve všem. Víte, kdyby bylo víc humoru v tom společenském ovzduší, v té politice, v mezilidských vztazích, to byste koukali. To říkal Chesterton, říkal, humor to bude příští náboženství lidstva. Bude asi. Bude. A já si nechci hrát na proroka, ale klaun může všecko. Bude píšťalka. To trvá 10 minut.
No, ale ty seš, Borisi, ohromně aktivní, což tě ctí, to je hezký. Já si pamatuju, že jsi byl jedno období dokonce v komisi pro bankovky. Jo, to je pravda. No. Ale nic. No ne, ale co jste nic. Tam dělali jako? Oni vám ukázali stovku a jste říkali, no je hezká, ale nebo co jste tam dělali? My jsme schvalovali nějakou banku. To je zajímavé, no. Ano. My jsme schvalovali nějakou bankovku a já si myslím, že to schvalování bude, že nám jich ukážou hodně. X, jo. Vemte si to zatím domů na prostudování. Jako ta je dobrá, z druhé strany. To, ale ona byla jenom jedna. No a oni vám ukázali bankovku a co? My jsme ji schválili. No a přestalo ti to pískat, to jedno, ne? To nesouhlasný nefunguje. No, ale ty přitom do dneška, ty jezdíš ještě s tím svým kolegou, promiň, já si nepamatuju jméno, jak se jmenuje, Polunin. Jezdíš s ním ještě? Já jsem teprve 4 dny doma, no. Teď jsem byl s nima zase v Itálii a v Berlíně. No a co ty tam s ním děláš, s Poluninem? No, musíme říct, že to je hvězda, že jo? Ano, prosím pěkně. A dočkáte se, letos přijede do Prahy, to představení, je to takový světový fenomén, který se jmenuje Snow Show, neboli sněhová podívaná. A je to takový neurčitý počet, nejmíň 7 až 9 zelených klaunů a jeden žlutej. Kdo to je ten žlutý? Tam všichni musí umět všechny role, takže každý umí hrát. Jak žlutýho, tak prvního zeleného, tak druhýho. Ale ono je to taková moderní show, že se lítá mezi lidma, polejváte vodou a tak. Ano, ano. Že jo? Mám to předvést? No, nevím, možná můžeš, ne, až ke konci potom večera. Je to velmi zvláštní, hlavně je to úplně nová koncepce klauna jako taková. Jo. Už to není takový strakatý škleban, ale je to taková zvláštní bytost, která se líbí jak intelektuálům, tak tatínkům a maminkám a babičkám, dětem a všecko. Je to jako něco takového základního, co je v člověku takového nezbedného, hravého, kreativního, i rebelujícího a tak dále. A není to jenom komedie, pozor, tragicky to začíná a tragicky to končí, pak se tam jde oběsit, že jo, potom ho probodnou 3 šípama. A tak to je pěkný potom, teda. No, potom zahyne ve sněhové lavině. Jo. Hra, ty učíš někde pantomimu nebo klaunství? Já si myslím, že já jsem se to pokoušel, totiž škola otevřela takové učiliště při HAMU, při baletní fakultě a ono to moc nejde. Ono to moc nejde, proto těch klaunů bylo vždycky málo. No, to, to není možný jako takhle každý rok. Ne, já myslím, že si třeba vytipuješ někoho, kde je nadané a věnuješ se mu. Naše katedra byla katedra pantomimy, klaunérie a grotesky. A to je zajímavé, že na grotesku se našli lidi, kteří to umí vymýšlet a točit. Mm-hmm. Hodně mimů, ale na klaunérii nikoliv. No. Takže asi zůstane taková ta pofialkovská, ty tři pazdráti, jako Ctibor Turba, nazdar Ctibore, Olek Polívka, ahoj Bolku. A já. No ale dlouho jsi nehrál s kapelou. Ne. To je po dlouhý době, že jo? Krásný. Hele, mohl bych někdy přijít jen tak jako, že bych vůbec... Já myslím, v civilu jako. V civilu. No, ale na co jako? Hrát na kytaru. Jo, to bys mohl. Že bych hrál druhou kytaru. No, to budem rádi. Výborně. Jo, kluci, jo. Takže jste domluvený. Jo, jsme domluvený. No a ještě mi řekni, a co teda plánuješ teďko, jsi měl tadyhle tu práci na tom. Klavno, jak jsi s tím spokojený, tak kritici to chválili, ten film, což ovšem může být někdy varovný. Já bych to neříkal. Ne? Já bych to neříkal, každý, kdo...
No to máte sakra jako s potomkem, jo? No to je, ano. Tomu nemůžete říct, jako, že jste si myslel, že bude takovej a takovej a on je takovej. No můžeš mu to říct, ale není to dobrý. No. Není to dobrý, no. Není to já dobrý. To občas si říkám, ale... Jo. No, tak jasně. Někdy se zasníš, znáš. To je dobrý. Jasně. No. Jo. Tak ty už máš ty dvě děti velký, tak těmhle malým to ještě nemůžeš říkat. No, ale jestli máš zase nějaký koncept teďko teda? Co budeš dělat teď, kromě toho, já jsem úplně předspanej pocitama klaunství. Jo. A já bych chtěl s tím něco udělat a pak na tebe počkám před budovou a dohodneme se a rozjedeme to. No tak hele, naposled jsme spolu rozjížděli pořád 22. No, což a dobře jsi, dopadla. Ty jsi byl velký iniciátor s tou jednou vadou, že večer předtím jsi to odřek. Řekl si, že se na to nějak necítíš. Totiž... Jako díky za tu iniciativu. Já to musím vysvětlit divákům. Oni byli oba dva tak výborní a tak si rozuměli. A oni si rozuměli léta. A když v kavárně jen tak náhodou se k dvěma báječným, sehraným, telepaticky úplně propojeným lidem, najednou jsem zjistil, že bych tam prostě se nespojil. Já vím, ale no. Borisi, je třeba ti dneska říct, že my jsme první scénku na základě tvé iniciativy připravili Klaunéry pro klauna. Ano. A ty jsi nám večer řekl, že nebudeš. A my jsme na to sehnali Josefa Hrubýho, který chodil o holi. A ten chudák tam pak dělal klaunéry z holí celý den kvůli tobě. Čili ono to má pak někdy dopad nebo důsledky, víš? Já to beru jako výtku. A už se to nestane. Nestane. Ne. Tentokrát do toho vletíme, jasně. Jo. No. A co to bude, jenom tak naznačit? Make love
Teda, co lidi snědli za den, já na to koukám s úžasem, jak se měli dobře. No, ale vy to tam dáváte, ale vám tam chodí dost lidí. Nebo má no, to svoji no. odezvu, že jo? Našlo si to svoje fanoušky, no. No tak a to děláte jako každý den? To ne, to jsou taky jako nárazový momenty, tak nejenom, že pracuju, mám dvě malé děti, takže jsou chvilky, kdy třeba udělám toho víc, někdy jakoby nafotím třeba dvě jídla denně, uvařím, nafotím. No ne, tak když ho uvaříte, tak ho vyfotit nic není, ne? No. To bych taky úplně neřekla. Někdy to je prostě práce na několik hodin, protože už takoby se snažím. Dělám to už na profesionální úrovni, dokonce už se ze mě stal teď profesionální food fotograf, co znamená, že někdy to food opravdu... Food fotograf, no. jo, takhle, že máte jako, že knedlíky nemají házet stíny, nebo co? Food fotograf? Uh-huh. To mě vysvětlete trochu. Já jsem taky fotograf, ale ne food jako. No tak z toho mýho koníčka, z toho vaření vlastně. No ale základy jako... food fotografie, jako no, třeba omáčky. No. No ty se blbě fotí zrovna. No. No ale jako co mám dělat teda? Kopr, aby byl ostrý uprostřed, nebo co? Tam spíš dělá si nějakou atmosféru a docílit toho, aby to jídlo vypadalo lákavě a svěže a čerstvě. A aby každý právě, když si prohlíží ty fotky, dostal chuť, jo. Tak jak jste popisoval, se mu začaly zbíhat sliny. Tak jako průběžně. Vlastně jsme teď koncelatě zdovolení a zjistili jsme, že celá naše dovolená je o tom, že přemýšlíme od snídaně, že si dáme druhou snídaní a pak už vlastně vymýšlíme, kam pojeme na oběd nebo co si uvaříme. Takže, no tak to ne, takže máme to trošku... se teda tím jídlem ale trošku jaksi zatemovali, ne? Já myslím, že to snad ani nejde. Když už myslíte na jídlo. No právě, když ta výživa je zdravá a chutná. To ne, to já se najím a pak si říkám, že bych chtěl, aby bylo lidem líp. Aby měli pozitivní energii, jak říkal tady náš prorok. Ne, no, ale ten blog, obsluhujete si ho sama, všechno si na tom děláte sama. Tak mám programátora, který tu stránku naprogramoval, no, a teď naprogramoval, už to tady sama. Vy si to tam dodáváte. No a do toho máte dvě děti, jste říkala? Přesně tak. No jak to zvládáte? A čtyřměsíční. Cože? Čtyřleté a čtyřměsíční. Čtyřleté a čtyřměsíční, takže no. Teď byla přestávka na blogu, ne? No, trošku jsem zmírnila. A tak to jsou takový nárazový vlny. I v momentě, jako kdy vlastně dceři byly 4 roky, tak byly dny, kdy jsem měla víc času na práci, byly dny. Já už tomu říkám práce, u toho vlastně pracuji ještě jako na kuchařce, takže už jakoby dělám recepty, někdy se rozhodnu, tak tenhle dám na blog, tenhle ten si nechám do knihy. Takže vlastně je to... No, ale základ je zdravá výživa teďkou, obzvlášť. I pro ty děti, že jo? Přesně, určitě se snažím, aby to bylo výživný, zdravý, zapojuju různý semínka a speciální ingredience, které vlastně jako... A jak to poznáte, obvím? Že to je zdravý? No, třeba ty ingredience, třeba to maso. Já mám dva kusy masa a řeknu, který je zdravý? No, tak už se to dá poznat, určitě na nějaký barvě, vůni, textuře, už člověk, když trošku jakoby nakupuje, pokud jste ten, kdo u vás doma chodí nakupovat, tak určitě časem... U nás zatím hledáme marně, kdo to bude. Tak jako rajče buď voní nebo nevoní, můžete si ho očuchat, voša, tak poznáte. No to je tak, když maso smrdí, tak vím, že není zdravý, jako... Tak to je ten první fakt a potom jsou tam i takový jako drobnější elementy a... A vy to poznáte, jako, že se podíváte a řeknete... Postupně na ingredienci, které kupuju často, tak to poznám. A ingredienci, které jsou pro mě nové, tak se to učím poznávat. Takže když jsem třeba v cizí zemi a neznám nějaký tropický ovoce, tak se zeptám někoho, jako jak poznám, jestli tohle to zrovna už jako je zralý, nebo tohle to ne. Takže nejsem samozřejmě odborník na všechno, ale věci, které ráda kupuju, tak už jsem se naučila i rozlišovat. No, no tak já asi vím, jako no. Každá jako žena, která se stará o domácnost, o kuchyni a vaří svoji rodině, že? Ne, to jo, no, a vy jste taková hodně na to zdraví a přírodu, ne, taky, přírodní, no. Jo? No, a já už úplně zase vím, kam míříte. Kam mířím? No tak k té rodině a tak k těm dětem a k tomu vlastně. A co jak... myslíte, kam mířím? No já se nechám překvapit. No a kam myslíte, že mířím? No překvapte mě. No mě by zajímalo, kam myslíte, že mířím. Jste řekla zdraví rodina, hele, a vy víte, kam mířím, tak to by mě zajímalo, kam mířím. Tak já se fakt nechám překvapit. Ne, tak řekněte, kam fakt myslíte, že mířím. Ne, schválně, kam myslíte? Povídejte. Neřekněte, kam myslíte, že jsem mířil. Já jsem si tak jako od té přírody, že si tak jako odskočíte k tomu, jak přišly moje děti na svět. Jak přišly vaše děti na svět? A že jste tady měl toho pana doktora Vanka tady tu tématiku, tak... A jak přišly vaše děti na svět? Asi porodem. Porodem, no. Porodem. No ale sama, jak jste na tom teď zůstala vyset, tak vy jste asi ta, co rodila doma, že jo?
Ale musím mám jako vlastně předejít, že to nebylo úplně jako plán, že jsem jako si chtěla přirozený porod a pěkný a vlastně, aby to bylo co nejvíc jako bez stresu a ideálně podle mých nějakých linek, pokud to půjde. A našla jsem si právě pana doktora Vanka, který jako vlastně tím, že nám umožňuje tuto cestu jít, pokud samozřejmě jsou komplikace. No a vlastně v momentě, kdy ten den přišel, nebo ta hodina, tak to bylo tak rychlý, že jsme vůbec nestihli jako někam vyrazit. No byste rodila doma, protože jste to nestihla teda. Narodil se doma a bylo to super. A víte teď, že je ta liga, co bojuje za tu trestní odpovědnost žen, co rodí doma, to teď jsem viděl. Jsem teďko nesledovala nějak, jsme byli 6 měsíců pryč, takže jsem nějak mimo. 6 měsíců a poslední týden jste tu byla? 6 týdnů, pardon. A poslední týden jste tu byla? No a to máme ještě trošku jetlag a dospáváme, takže. Aha, ne, to je asi 2 dny. Jo. Ale tam je nějaká liga, že trestní odpovědnost žen, co rodí doma, nějaký ženy jsou proti ženám, co rodí doma. Tak já tomu rozumím, jsou tam velký rizika, určitě tam jako tam nějaká zodpovědnost, téma zodpovědnosti a porod doma není úplně jako jednoduchý. A vy jste v obě děti rodila doma? Ne, první jsem rodila, co jste nestihla. A druhý v klidu v porodnici. První v porodnici, druhý v klidu doma. V klidu doma. A bylo to v klidu? Bylo to úplně super, bylo to jako až nad moje očekávání, úplně to bylo jako neuvěřitelně rychlý a mám na to hezký vzpomínky, myslím, že asi jen tak ne. Něco v životě nepřečím. Taky, ale jako na to samozřejmě, se narodí dítě, tak to je vždycky krásný. Pardon, a pan manžel byl doma? Byl doma, no. Jo, a jak na to vzpomíná? No, jako dobrý, myslím, že pozitivně, sice mezidobí vypil všechen můj armaňák na vaření, ale jako... A to byl rychlý porod. Tak to chápu, že na to pozitivně vzpomíná. To byl armaňákový den. Možná i to dítě by se mohlo mít army, nebo tak nějak. No. Já tu čokoládu dám semle. Už budeme dávat, ne? Jo, ono to je na patra. No, můžete už ji tam dávat. Ne, počkejte, a vy budeme dávat všechny ty patra. To bude právě takový dort vyšší než širší a mě vlastně právě u toho jídla. Tak to je dobrý zajet do špitalu a tam si to v klidu sníst. Mě u toho jídla právě baví to estetično, že s tím člověk může jakoby hrát a že vlastně ty kreativní věci. Že si tak jako užije při tom. Že se to užije, no, a to právě jde. A já tam teď dám tohle patro, jo? Jo. A řeknete teda. Můžete. Můžu, jo. Jako zlehka, nebo? No, tak pohodě. Přiměřeně. A jedeme tak zase. To rovně, dělám to espadné. Prasárničky a... Přesně. Žlehačku. A tohle by si dáte jako po obědě ke kafičku. Já mám asi dobrý spalování zatím. To musíte mít nejen dobrý, ale kvalitní turbíny a všecko. A to budou ty děti. Tohle já si dát, tak... To si dáte. Tak v půlce napíšu závěť asi. Uvidíte. Tak. Ty borůvky je škoda tam. Ne, není.